No ne, mě za to nikdo, já bych dokonce platil tenkrát někomu, kdyby to dělal za mě. Teda kdybych na to měl a někdo takový byl, ale mě to vždycky úplně vyčerpávalo. Ale úplně. Ale mě úplně... taky, já se přiznám, že opravdu, dokonce je vědecky opravdu dokázáno, no, že každá matka, která porodí, pardon, své dítě, tak se jí spustí hormon, který jako pomáhá, protože ona každou hodinu v noci stává, kojí, ano, ano, musí obstarat muže, děti, rodinu, nákup, no, může, všechno. Ty děti hlavně. Může taky, samozřejmě. Může, tak může, tady když chce, kdo vám pere, kdo vám žehlí, kdo vám chystá jídlo, kdo vás miluje, vaše žena. No, no, ale to, že mě miluje, není jako součást nějaký námahy, doufám, že jo. Jak se to vezme? Ježiš, já ho zapomněla, miluju tě. No, tak... Nevím, jak jste náročný, to se musíme zeptat Ivanky. No vele náročný, ale tak ne, ale to nemluvte o mně, jsme u dětí teď. Pardon, že vám skáču, to řeči, mě to baví, mě to naplňuje. Ty děti blízko... Kdo mluví, já nebo vy, teď nevím? No teď jsem mluvil já. Teď jsem mluvil já. Ale ne, ale že to je to, těch úkonů je tolik a teďko ono se to nedá, tak přesně to dítě neusne, když má je vzhůru, že jo, nebo naopak zlobí. Tak třeba když zlobí to dítě. Máte nějaký takový nahlídání? Ne, děti nezlobí. Ne. Takhle, poznáte to, když dítě zlobí, jako... Já si myslím, že si to často dospělí lidi zaměňují pouze v tom, že to dítě prostě je své, má nějaké své nároky, už se rodí s nějakým charakterem a chce, ano, ono chce dělat to, co chce. Dobře, jak by třeba... se vám líbilo, kdyby teď za váma někdo stál a říkal, zapni si tu košili ke krku, jak to sedíš, narovnej se, chápete? Ne, to jsem nedělal, já neměl tohle na mysli. Já myslím to, když se vztekle válí v louži a brečí. No, tak to jsou první náznaky vzteku, to ty děti mají, no, a uvědomování si vlastního ega a identity, to jsou všechno tyhle. Kdo byste takhle věci jako proškolená na to, jo? Ne, já si na to teď jenom hraju. Jo. No ne, a co s ním děláte v takový moment? Nic. Mně se to nestalo ještě nikdy, ne, popravdě, ne, jako takovýhle ale, extrém. A ono je výhoda, to víte, ono se dokonce říká, že někdy chůva nebo ta třetí osoba může děti vychovávat líp, protože k ním nemá právě tu mateřskou vazbu, ale má takovou jako střídnější. No, v šlechtických rodinách chůvy vychovávali děti. Jo, no. To je zajímavé, protože vždycky, když se vrátí ty rodiče pak, tak ty děti úplně jako zblbnou z ničeho nic. Stává se, že najednou fakt začnou jako zlobit a křičí, no, a tohle, že jak kdyby jako celou dobu byli v pohodě a pak se objeví ta maminka s tím tátou a oni začnou trošku být takový jako ale... ne, nebyli jste tady a teď vám to vrátíme. A s váma jsou hodný? Jo, jsou. No. Třeba se vás bojí. Myslíte? No já se ptám. Ne, to ne, snad ne, to by mě mrzelo. A hrajete si s nima? Jasně. To je ale taky o nervy, člověka to přestane bavit za chvíli. Tak někdy je to samozřejmě náročný, no, to je pravda. No, postavíte hrát, ono to trvá hodinu a mu řekne ještě jeden. No, jasně. Co jeden, 10, 20, to jede, no, furt dokola, že? No. Je to velká zkouška trpělivosti, opravdu, ne, obrovská, to jo, že jo? Obrovská. Hmm. No a tak to je obdivuhodný a teď, když vy to ještě takhle měníte, tak se dá předpokládat, že každý to dítě je jiný, nebo... Mm-hmm. A vy tam máte i víc dětí někde? Stává se mi občas, že jo, že jako jo, třeba v létě, to se mi tak stalo, že tak jako různě pozbíráte a najednou všichni jako jsou spolu na zmrzlině třeba, to tak jako vznikne. Jak je pozbírat, jako že s nima jdete na procházku a no, stavíte a, se pro další? No, anebo jsme na dětském hřišti, tam samozřejmě jsou všechny maminky, tohle, říkám, já jdu na zmrzku s dětma, my chceme, tak já říkám, tak mě dejte, jdeme, dobrý, naschle, vostopáďo, za každý dítě navíc a za dvě hoďky si je vyzvedněte. No, jak... Trošku forka. Chápu, ono je to opravdu jako únavný, vy vydáváte strašné množství energie, protože ty děti to chtějí, že jo. A pojď tamhle a jedeme a tohle. No ne, tak to já jsem řešil, že tam nepůjdeme, jako. Takže vás se báli. Ne, tak jako, že jo, ono se říká, maminka je láska, táta je řád, tak já jsem jim ukazoval, co je řád hlavně. Dobře. No a druhá věc je, ne, ale na mě působil ten kočárek, to teplíčko, ten ozon toho dítěte, tak já jsem si tam hned chtěl... Máte pejska, my máme srst, no. No a vy máte pejska v Praze? Teď je na wellnessu u mých rodičů. On je na wellnessu? Já tomu tak říkám, na Vysočině. Co mu bylo, že jel na wellness? Nic, potřebovala trošku jako vykrmit a mít větší klid. Větší klid, jo, měla nějaký stresy, jo. Trošičku, jo, jsem. Jo. To mě taky fascinuje. Ona žárlí, když lidám ty děti. Já už jsem na to opatrný v rozhovorech, protože si lidi popisují nějakou operaci a že to dobře dopadlo a to a na konci zjistím, že šlo o jezevčíka. Ale tak přijde mě to, že to je jaksi už trošku naše marnivost z života, že si to můžeme dovolit, tak si to dopřáváme, ale ty lidi jsou tím přirozeně stresovaný a tak když máte pejska, no tak tam se můžete taky starat
se svou péčí. Jo. Tam mám samozřejmě, to je úžasný, to je úžasná fena, já jsem ji našla před 13 rokama. Našla, to je základní najít. Našla, jo, já jsem ji ale opravdu našla, ne, já jsem ji našla na ulici, když jsem cestovala po Itálii v autě 14 dnů, tam běželo takový malý štěně zubožený, tak jsem si ho vzala a od té doby ona takhle cestuje se mnou. No, no a prosím vás, vy když takhle hlídáte a hrajete, máte nějaký soukromý čas taky? Mám, ten já jsem si už naučila opravdu střežit a hlídat, protože to je důležitý. Tam já dobíjím ty baterky, tam já chodím do té přírody, tam já chodím do té sauny, tam já chodím sportovat. Tam prostě jste vyjmenovala všechny takové činnosti, které děláte normálně? Ne, které jsou trendy do přírody, cvičit. To není trendy přece, tak jako příroda tady byla první, ne, na té zemi. My jsme do ní přišli. Ne, tak dneska jako na druhou stranu jsou fitnessy na plážích, které jsou celý zasklený a koukají na moře přes sklo a cvičej, že jo, ale... Protože, to je super, když děláte tam, bench press a skračová no, tam verliba. No, a mají tam ty stroje, co jim měřejí ten výkon a tak dále. Ne, tak já na to zas tak nejsem, aby jo, na ten fitness to si dáte? Mm-mm. Já jsem tam jako chodila párkrát ze zvědavosti kukovat ty chlapy. Jo. Že mě to strašně jako kdyby zajímalo, když... Jako zajímal vás to... chlap jako objekt, nebo... Ne, mě zajímalo, jak se jako kdyby jako stane, nebo za čím ty muži jako kdyby chodí, že potřebují mít prostě takovýhle nohy. Záleží, kam nebo... jste zašla, jako jestli tam nebyli nějaký nemocný, nebo... No... to mohlo být rehabilitační zařízení. Jak... Ne, mě to jako kdyby zajímalo. Byli ledvináři třeba, no. Takže párkrát jsem tam jako kdyby byla, ale jinak já opravdu preferuju to, že si v obleču kecky a šupajda do lesa. Já potřebuji být jako úplně jako mimo lidi, když si jdu odpočinout. A jako mimo lidi úplně sama? No jasně, já mám ráda samotu. Jsem poměrně dost velká samotářka. Mm-hmm. Až taková, že nemáte ani partnera? Mě chcete pozvat na rande nebo... Ne, já se ptám. Vy jste taková, vy vždycky jdete dát o krok dál, že jo? Jo, a já jsem myslela, že vy to máte rád. Co? Že jdu vždycky o krok dál. Ne, já se ptám. O co tady jde? No ne, tak když říkáte, že jste poměrně velká samotářka, tak si říkám, tak dobře, ale hrajete, hlídáte děti. Ano, ale na to, že člověk chce být sám, neznamená, že nemá partnera. No to neznamená, se právě ptám. No. Tak mám partnera. Máte, no. A taky se mu věnujete dostatečně? To byste se musel zeptat jeho. No ne, zatím jste ho nezmínila, dokud jsem se na něj nezeptal. Tak já nemám potřebu mluvit úplně takhle o osobních věcech veřejně. Co je na tom? No nevím, mě to... A přijde... co je tam? Nevím. Máte nějakou venkovskou prudérii? Ne, nemám. Jakože máte partnera, jak se za to stydíte? Ne, vůbec ne, to ne. A co dělá? Hraje na basu. To nikdo neslyšel. Hraje na basu, no. Hraje na basu. No, mohla jste být ráda, že to nikdo neslyšel. No tak vidíte, no. No ale tak mě zajímalo, když hlídáte děti, hrajete v divadle, jezdíte do přírody, chodíte cvičit, a když se věnujete? Po večerech. Tak. Někdy i do rána. A taky se o něj staráte pečlivě? Naprosto. Jo? No je to tvrzení takový, to bychom museli ověřit, ale rád bych tomu věřil. Já jsem ráda ženou. Jo, mm-hmm. Tak to vás ctí. Děkuju. To je důležitý. Ono je pravda, že i u divadla za tu dobu, co já jsem, tak opravdu se tak jako třikrát, čtyřikrát stal takový, já tomu říkám takový ten zázrak, něco, co je nad tím, že opravdu ta postava je něco tak neuvěřitelného, že ty ostatní... A kde se vám to stalo? Jako na divadle? Na divadle, tak stalo se mi to několikrát s Marianem Amslerem, což byl šéf přímo Hadivadla můj, kde jsem hostovala. Stalo se mi to s Petrou Tejnorovou, která tam právě jako režisérka hostovala. A stalo se mi to s Lubomírem Vajdičkou, což bylo ještě jako v Národním divadle v Brno, v Mahence. No. Hmm? No to a teď je... zase, jako, abych neurazila ty ostatní, jenom prostě... 400, jo. CC a někteří jsou jakoby na hlavním rozvrhu, někteří jsou mimo hlavní rozvrh, pak máte ještě prezentace, pak máte ještě různý showroomy a takový. A ono to moc nejde, ne, ta chůze? No. Ne, ale fakt? No, ona měla tohle vysoký... Hele, já mám... Takový, tohle. Jo, já mám pro ní pochopení, já mám v princezně taky podpatky a je to strašné. No, ale 400 přehlídek? Ano. Za ten týden, to je strašný množství. No, ale no. Tak... A, no a když si to objedná celebrita, tak to dostane přímo domů, jako ona řekne, já si koupím tyhle šaty. Přesně tak. No a co kdybych řekl, že chci patery? No tak když to řeknete dost dopředu, tak vám je udělá. To jde, jo? No? Jo. No?
A jde pak, na co byste mi to přinesl, abych řekl, že se mi to nezdá. No. Že to byl nějaký lepší matroš, co jsem viděl? Ne, to se nemůže stát. Oni mají, no může, já bych řekl, že s levou to vyřešíme. Ne, oni technicky samply mají k dispozici, takže. Jo. Tohle jsou vlastně vzorky a oni mají k dispozici do té doby. Takže tak. Jo, no. Oni mají... No takhle můj... Jakože si to můžou konfrontovat případně potom. No takhle tohle řeší můj sales agent. Vlastně. Agent, to můžete no, říct česky. Ten, co vlastně... Agent a agent, jako tomu rozumí Čech obojím. To je ten vlastně můj prodávající agent, tak ten vlastně má celou tu kolekci vždycky u sebe, stejně tak jako moje publicistka. A, na a vy máte agenta, ten má na starosti ty obchodní jednání, publicistka, ta vám dělá reklamu. Ano. Jo. A koho ještě máte? No pak mám svůj tým vlastně krajčových. Který šijou ty. Přesně tak. Ty modely. Ano. A pak... Co když to už je blbě? To se nestane. To se nemůže stát. Já jim věřím natolik upřímně. Že jim věříte, to je hezký, a pak to vidím, že to je blbě. No když to už je blbě, já s tím nemůžu něco dělat, protože já nemám šít. No tak můžu říct, podívej se, jak jsi to zmrskala zase. No to, jo, to můžu. No. No a to jsou, a kde berete ty, co vám to šijou? Ty krejčovi? No. No to si dáte inzerát a oni odpovědí a vy pak vyzkoušíte. No, ale v Americe si dáte inzerát? Ne, my produkujeme tady. Tady. My tady máme vlastně takovou dílničku, showroom, ateliér. A odsud to můžete distribuovat kamkoliv. Tak, no protože jsem si říkal, dávat si v Americe inzerát, jako to není tak jednoduchý. A ještě pak to vybírat. No právě. Se přihlásí 200. Já nemám ani pracovní vízum, takže. No a další věc je, čili vy, když se vám přihlásí, tak si ji vyzkoušíte nějak nebo něco? Moje hlavní krejčová by si ji vyzkoušela přesně tak na nějakým základním. A vaše hlavní krejčová tu vy znáte už delší dobu, máte se mnou začínala. Jo. V podstatě, když jsem do tohohle, tím, jak jsem to nestudoval, tak já jsem do toho vstoupil tak jakoby, takže jsem měl v hlavě pár nápadů, pár obrázků a, no, tak ono a my jsme tak jakoby začali vzájemně chápat. Chvilku to trvalo, ale... Jo. Tak tam je blbý, že se musí šněrovat, já to nesnáším. Ale zase, když si vezmete ty nešněrovací, no tak to jste chodící mrtvola, že jo. Takový ty bagančata pro starý, no to je rozumí. Ale co s materiálama, jak to je? Co frčí? Bavlna? Ne, co frčí? Za mě byla bavlna hvězda. Jo? Ne, tak a tak... A vlna. Anglická vlna, to když jste řekl anglická vlna, k tomu zahrali varhany ještě. Ale on je tak... Každý, já myslím, že každý... No nebylo vůbec, to jsme viděli jenom obrázky. Každý návrář to má jinak. Nějak. A co vy máte rád teda? Já, co mám rád, já jsem straka, mám rád cokoliv všechno, co se leskne. Vy jste straka? Máme na Smíchově hodně. Jo? Jsem alergický na straka. Ne, takže to vy je... máte rád, co se cpití? Přesně tak, takové jakože, ale něco mezi red carpet... A přišel jste takový úplně černoučký, jako... No, protože máte červený sofa, ne, já jsem nad tím přemýšlel, ale víte, jak je těžký se sladit s tímhle? Není, to jak? Jste... No, to, kdybyste byl mazaný, tak jste mohl přijít úplně stejně červený. To mi zakázali. A nevěděli bychom, odkud mluvíte. No, to mi právě zakázali, ale... No tak to vám zakázali, no tak to chápu, no tak ta černá je k tomu. Červená, právě, že červená jde sladit. Ne, to ne, vlastně ne. Co nejmenší dopad na někoho jiného. Já vím, ale víte, nic proti gustu, to si každý samozřejmě definuje sám. Mě do toho nedostanete, do téhle šlamastiky, že budu jíst koláče, už si říká, Bůh ví, kolik dětí se trápilo při vyrábění nebo při sklizni pšenice a tak dále. Podívejte, planeta ještě nikdy tak bohatá nebyla jako teď, že vás dva to dojímá, vám přeju. A viděl jste nějaký dokumenty o tom, jak to opravdu někdy je? Polovina jsou podvody, no. Jste tam byl? Kde? Tam. No, že to říkáte, kde to všude. Máte podložení? Já byl všude, to je odpověď na ty dokumenty. Všude. Vy jste strašný fucker. Byl jsem u toho. Berte to jako smíření. Tak samozřejmě. No, hlavně v míru. Ne, tak podívejte, nic proti tomu, já jsem ohromně, jak si vůči přírodě, pro mě příroda je moc důležitá, já tady opakuju vždycky. Tak hrajte nás... toho, musí to být pro vás. Ale
Dál bych to nerozebírala. No ne, ale tak zase, že jo, když má Dior a tyhle ty velké firmy, tak nějak oni přijdou s nějakým překvapením, třeba barvy nebo to, tak se to pak trošku projeví v té módě? Já myslím, že se to projeví hlavně v takové té módě, kterou třeba já nepropaguju, což je taková ta fast fashion, to je, znamená, že to Dior, Chanel, že tyhle to Victor and Rolf to ukáže a za tři týdny to máte prostě v zaře nějaký levnější právě, že jo. Neekologický kopy. Jo. To je jenom ze začátku. Vy na to přemýšlíte jenom ze začátku a pak se to stane ne, automaticky. Já o tom přemýšlím ze začátku. Stejně tak jako stane automaticky. Ne, tak já automaticky třeba vynáším odpadky. Mm-hmm. Já automaticky neprasím v přírodě, nevyhazuju tam nic hnusného, neleju tam voleje. Jako to já jsem s přírodou v rovnováze, jako součást. Ale zase, že bych jako řekl, co tomu řeknou stébla, to teda opravdu. To teda ne. No, stojí na dítěti, co tomu řeknou stébla? Nech mi furt! No. Ale to tak strašně, jakože kdyby bydlet v Praze, tak strašně jednoduchý. Myslím, že kdybyste bydlet v Brně. No to mě ani neříkl. Ne, tak kdybyste... Jsem nic neprovedl zatím. Kdybyste bydlel v Brně a pracoval v Praze. Tak si myslím, že máte D1, to vám trvá 3 hodiny, někdy 5 hodin, někdy to musíte spát. Já vím. No. Takhle, jak když komunikuju, takhle, když já musím do Londýna nebo něco takového, tak to mám od dveří ke dveřím 3 hodinky. Já vím. Je rychlejší než... To je Praha. A ta Praha je v tomhle strašně krásná. Praha je 11. na světě, dneska jsem koukal. Londýn se dostal jako na první, Paříž je 2., Řím je 3. a Praha je 11. A tam to další nejsou města, to jsou místa podle TripAdvisoru. Takže buďte rád, že jsme vás přijali z Brna. Já Pražák. Já srandu. No ale tak odsud vlastně to není problém distribuovat po celém světě. Přesně tak. No nebo tak takhle, do teďka to nebyl problém. Do teď se uvidí, že jo. Já právě tak já hodně prodávám, nebo do teďka jsem předváděl v Londýně, což je teď otázka, co bude, co nebude. No to bude, ale bude to možná trošku komplikovanější. No hej. Clo a tak. Přesně tak. No tak jste takový nervózní z toho, ne? Z čeho? Z Brexitu? No. Ani ne. Já jsem kvůli tomu právě šel do New Yorku, abych to nemusel řešit, ten Brexit. Jo, to jste to vyřešil dobře. Že jste uhnul malinko, jako přes vodu. No ale tak ten váš obor to tak výrazně nepostihne jako jiný a Londýn je asi směrodatný v Evropě, ne? Jako na předvádění. Určitě. Ale myslím, že New York je lepší. New York je asi ještě takový směrodatný. A takový to, New York je takový to, Londýn je OK, když, nebo ne ani OK, když začínáte, ale jakoby je tam hodně tendence jakoby taky těch mladých značek, že fakt jakoby Londýn hodně značek odstartoval. A New York je takovej, že v podstatě všechno musí projít tím sítem. V podstatě všechno, co řekne, všechno, co se prodává, tak musí projít tím sítem v Americe. Všechno, co má objevit ve Vogue, v Elle nebo něco takového, tak musí projít tím americkým sítem. No a Praha je dobrá, když končíte zase. Praha je backup. Tady jako v klidu, to chce klid tady, že jo. No, tady v klidu spočinete. No tak ne, proto jsem se sem přestěhoval, protože mám psa, vodu, chalupu, knížku. No, nikdo mě neotravuje, tak si na 2 týdny zaletím, tam mě otravujou. Tady se z toho, co jsme kdysi měli pocit, že to je takový venkovský a málo a že to není, už tak se z toho staly hodnoty, které se těžko hledají. Mm-hmm. Tak jste s ní odjel do Clevelandu. Přesně tak. V roce 91. Ona se vrátila s tím, že prostě nastal okamžik v jejím životě, že měla pocit, že by měla i dom. Aha. Měla tam rodinu. Ano. No a nastalo velice hořký zklamání pro ní, protože tenkrát, když v té době tady vládlo, dá se říct, to bratrstvo kotičí práce. To bylo 90. leta, no Aljaška. V podstatě, jo, taková malá katastrofa, nemohla zehnat práci, měla 2 malé děti a dostala práci v dopravním podniku města Brna, kde umývala brněnský šaliny ze spodu hadící. Ona byla maličká, tak byla celá černá, že oni se jí smáli. Že hned řekli, ty budeš dobrá do díry tam přesně jako... No a ona dokonce i jeden čas přestala skoro mluvit, ona byla úplně v šoku. Přitom byla Češka původně. Ona byla původně Česka, no. Ale žila tam a přijela. Žila tam, je, přesně tak. A asi za 2 dny zazvonil telefon, tak jsem to zvihnul a tam někdy, prostě na ten inzerát někdo odpověděl. Já jsem měl
úplně polila, já jsem začal potit hrůzou, protože jsem věděl, že zřejmě to je kvůli té práci. Jo. A tak jsem si ten telefon natlačil skoro až do hlavy a nějakým způsobem se mě podařilo, já už dneska nevím, jak jsem to udělal, si zapsat adresu v češtině, jo. To, co jsem slyšel, a jméno ty ulice. To byla východní 9. ulice, jsem si zapamatoval v 5 hodin. A ona se mě ptala, jestli umím anglicky. Já říkám, samozřejmě. A co to do vás vlítlo, že jste to... Byla ty za půl záchodky, roku na dámských záchodkách? Jako, já se omlouvám všem dámám tady, ale dámské záchodky to není hezká věc, co vám povím. Neříkejte, já chlapský, o tom nemám... Když už potom jste opravdu jako kovanej, tak no. Vás povýší na ty chlapský. Jako. Tam už je lepší. Tam už je to lepší? Mnohem lepší. A co bylo tak proradního tady na těch? Já nechtěte vidět, co jsem... Ne, našel... nemyslím podrobnosti, ne. Ale jenom tak, jako v barvách, kdybyste to vylíčil, jako tak jenom obecně, myslím. Těžký to bylo, jo. Jako myslíte fyzicky, nebo? Ne, jako v čem tam spočíval ten problém? Hodně jako zaprasený, no, protože jsem tam jako viděl věci, které jsem vidět nechtěl. A myslel jsem, že ani neexistují dokonce. Na to si když tak pak sedneme na chvíli po pořadu. No. To se vám bude líbit, no. To je strašné. No, jak ten... A to jsou furt řeči o ekologii a také to končí. No. Jak ta moje zkušení doba uplynula, tak jsem byl přemístěný na ty chlapsky, tomu to bylo poslední. Tam jste si jako srovnal žáhu potom. A já jsem se cítil jako doma. Jako doma. Konečně u svých. No. No a potom ještě jsem začal takzvaný buffer, jsem buffoval jsem tu zem, ale to musíte jako ženskou, to, jakmile to se to snažíte ovládat, tak to s váma sekne voze. Jo, jo, jo. Že velice opatrně, to jsem se taky naučil. Jakože jste jezdil s takovým tím... S tím leštičem. S tím leštičem, jo. A potom jsem, potom už mě pustili k tomu mapování a to byla jedna z paní z Portorika, jedna byla... africký Američan, jak se to dneska musí říkat? Afroameričan, no. Nesmíte říkat, yes. Ne, ne, to když to řeknete, tak my to vypípáme. Ne. A oni se mě ptali, jako čím by se chtěl, když jsem teda si přijel uskutečnit ten americký sen, čím by se chtěl stát v Americe. Já povedám, já jsem řekl, já se stanu fotografem, protože to dělám celý život, já nic jiného neumím, mimo toho, jak jsem se naučil tady teda, skvěle. A budu nejlepší. A oni se tenkrát oni si sedli a smáli se a až brečeli. Až brečeli. Já jsem to samozřejmě nemyslel vážně. No bodejď. Na jak dlouho to bylo, že jste se dostal k tomu? No pak jste byl několikrát vyhodnocený. A jo, to, no, tak to jako nejlepší fotograf. Potom jsem začal pracovat v jedné irské restauraci, to se jmenovalo Great Lakes Brewery, to byl jako pivovar irský. Uh-huh. A tam to byl takový evropský, tam se mi líbilo. Jo. A já jsem tam dělal basboje. Což je basboje někdo, kdo pomáhá číšníkům uklízet stoly. Aha. A bylo to tam, jsem teda opravdu, to byla dřina příšerná. Hmm. A já jako fešák jsem si chtěl koupit nový boty a měl jsem tam krev. Jak jsem šel domů, tak mě tam čvachtala krev, protože mě praskly puchýře. Ježišme. A tenkrát, ta angličtina to bylo ještě dost špatný. A já jsem pomáhal těm číšníkům, oni mě jednou řekli, to jsem rozuměl, já tě pošlu na velice důležitou misi do kuchyně. Hmm. Abych přinesl kečup. Tyjo, až takhle. Já, že chyběl na stole. A jakože ho máte do nic na stůl? Já mám přijít do toho druhého patra tomu hostovi, který mu právě došel. Který byl hrozně naštvaný, že tam nemá kečup, tak jsem rychle pro něho. Jenže já jsem tak nějak zvládl tu misi, že jsem na velice důležitý misi do té kuchyně. A nerozuměl jsem tomu ostatnímu, ještě chtěl hořčit si to. Jo. A já jsem do té kuchyně šel a jsem nedělal procedu. Ale šel jste tam velmi odhodlaně. Šel jsem tam odhodlaně, stoupil jsem si tam doprostřed a ty ze mě lil pot. A jsem si říkal, ta ženská mě zabije. A ona samozřejmě tam za chvilku vlítla a začala mě ječet. Že takový, kde jste? Takový lidi jako tady k ničemu berou. No. Tak, což bylo dost nepříjemný. No, a potom ti ostatní, to bylo od nich pěkný, ti ostatní mají kolegové, ne basbojové, ale servové se naštvali a nadali ji. Ona se mě omluvila potom šatně, tak to bylo jako hezky, no. A tam jsem se naučil, začal trošičku aspoň tu restaurační angličtinu jako ovládat, takže jsem se trošku domluvil hospodskou, no. No ale pak jste začal fotit, že jo? Potom tam dělali vlastně v té restauraci, tam to začalo tak malinko. No ne, ale já jsem koukal, byste měl ale kolikrát jako nejlepší fotograf. Já to možná moc prodlužu. A tam prostě dělali,
studenti většinou, kteří studovali fotografii, žurnalismu a takovýhle věci k tomu podobnému. A slyšeli jsem, fotografoval, strašně se jim líbilo, jsem pár fotek měl. A oni mě vzali takových novin, jako to byl takový free magazín na ulici, který oni začali a vzali mě tam jako fotografa, že mi nemůžu dát žádný peníze. Jo. No a já jsem tam vlastně začal pracovat s nima. A tenkrát jsem tam nafotografoval Cleveland Browns, to byl fotbalový tým v Clevelandu, strašně oblíbený. Aha. Já jsem vždycky, když jsem chtěl někoho naštvat, tak jsem řekl, jestli je to ten tým, co hraje šipky, oni skoro zabili, že to byl posvátný tým pro ně. Ano, pro ně, jo. A tam jsem vlastně, tam bourali ten stadion, ten stadion fotbalový, a já jsem tam chodil od prvního dne až úplně do konce, byla hrozná zima, a fotografoval jsem tu demolici toho časozběrně. A teď tam prostě chodili ti fandové, oni měli ve znaku buldoka takovýho, měli ty nosy na sebe a plakali a jim bylo jim to líto. A já jsem tady tohle zdokumentoval celý od úplného začátku až úplně do úplného konce. A to bylo publikované v tom časopisu, který byl vlastně na ulici, kde si lidi četli, přišli oběd a tak dále. Aha. A jednou mě zavolal, jsem měl telefon, a zavolal mě, se jmenoval Gary Sluzivsky, on byl art director v nejlepším magazínu v Clevelandu, Cleveland Magazine se to jmenoval, a volal mě, že mě pozoruje už rok a že se mi líbí, že mám jiný styl, že se mu líbí, jak pracuji, co dělám a tak dále. A já jsem si myslel, že si dělal legraci, protože předtím mě volali z Boston Globe a volali mě z New York Times, mý kamarádi, samozřejmě z Švando, že? Já jsem to jednou nakoupil, jo, a od té doby jsem si říkal, tak jako konec, už žádná Švanda se mnou nebude. Nebude. Tak se s tím sek a říkám, no jistě, že přijdu, to víš, jo. No a on druhý den volal o 8:30 ráno a říká, kde seš, ty jsi byl, že přijdeš. No a teď já jsem prostě ucítil, že bych, já jsem byl jako trošku v šoku. Ano, jsem nečekal, to nečekal ne. V podstatě. A tak jsem ještě teda se rozhodl, že abych to opravil, že ho trošku poškrobu na ovárku, jsem mu řekl, že jsem netušil, že někdo tak úžasný a dobrý a nejlepší ze všech bude schánět. Nebo bych chtít, jako jo. A já říkám, tam za 10 minut tam budu, tak jsem se vším sek a letěl jsem tam a on mě dal vyfotografovat, to se jmenovalo Westside Market, to byl takový market, kde se prodával maso a zelenina, že dělají, že potřebuji jenom jednu ilustrační fotku toho marketu. A já jsem tam strávil 3 dny a nafotil jsem tam, tenkrát byly diapozitivy, ještě byly digitální, hromadu věcí. A on byl úplně nadšený. A já jsem se tenkrát podíval to lupo, já jsem se třeba s hrůzou, co na to řekne. A on byl velice spokojený. No a pak jste se stal vlastně teda renomovaný. On z toho udělal vlastně, jako on to usekal ten článek a těch fotek tam bylo 15. Jo, on zkrátil text a přidal vaše fotky. Byli tam